tím je herec Jaroslav Dušek, který si radostně zadeklamoval závěr našich zpráv, včetně počasí, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den, mě zaujala ta přeháňka. Přeháňka? Protože vlastně přeháňka, něco říkala, že přeháněk bude ubývat nebo tak. No přeháňka přece... Takhle, kéž by přeháněk ubývalo. Je vlastně něco jako dočasného, ale zároveň je to od slova přehánět, že jo? Což znamená, že je něco přehnaného, opravdu jako mohutného, až vlastně velikého, zatímco přeháňka v tom počasí je takového něco jenom na chvilku a je to pryč. Tak to mi tak zaujalo, že to obsahuje ty oba póly, přeháňka. Vás ta čeština nikdy nepřestane bavit? Ne. Nepřestane. Nepřestane a hotovo. Chodí za vámi často lidé s knihami, co byste si měl přečíst? Ano. Nejenom, co bych si nepřečíst, ale co napsali. Nenosili, co napsali. To je ta horší varianta. Ne, to není horší varianta. Není? Ty knihy jsou mnohdy zajímavý. Například? Ale... Například. No, například, já ty názvy si nepamatuju, ale ti lidé se třeba zabývají univerzálním vědomím, zabývají se zákony, duchovními zákony vesmíru a opravdu poctivě píšou knížky o tom. A některé ty knihy jsou i inspirativní, některé jsou bláznivé, některé jsou takové zvláštní. Některé čtu, některé nedočtu, některé jenom rozečtu, některé tak jako listuju. Mám jich doma ale štosy, takže se všem omlouvám, že to nestíhám to přečíst. Jo. Těch knih je příliš mnoho, ale fascinuje mě, kolik lidí píše knihy o duchovních zákonech, o vesmíru, o takových těch jakoby tajemných, hlubokých záležitostech našich životů. Takže knihy, těch mám doma opravdu dost, myslím, že do smrti mám co číst. No mě spíš fascinuje, kolik toho stihnete přečíst, protože vždycky, když se vidíme, tak je to tady ta knížka, a tady to si četla, tohle, o tomhle víš, a teď to jako bobtná. Prosím vás, vykejme si, Lucie, jsme tady na stanici a nemůžeme si tady tykat. Dobře, Jaroslave, jako, vykejme si. Co jste přečetl za poslední dobu? Za poslední dobu Karel Kostka, Kdo jsme. Karel Kostka, pozoruhodná bytost česká, takový pan, který provozuje gymnázium, liceum, vysokou školu a píše knihy, také je to spisovatel, snad i maluje, používá pseudonym Kubeka a on jako jeden z mála lidí na světě vyplnil Mensa test bez chyby a protože to ty lidi zaujalo, tak to dělal opakovaně, bez chyby a zajímavé na něm je, že on to vyplňuje vlastně jako v tranzu. Takže on těm úlohám nerozumí, ale vyplní všechno správně. A tenhle ten Karel Kostka napsal krásnou knihu Kdo jsme, která se pokouší definovat vědomí a budu ho mít jako hosta v Dušiká někdy v březnu, tak se na něj moc těším. Setkali jsme se, je to úžasný chlapík. No a ta kniha je velmi takovým důkladným pokusem definovat, nebo definovat, ani ne definovat, ale popisovat, rozlišovat a zkoumat vědomí. Je to nádherný. Jaromír Rašín byl synovec prvního československého ministra financí Alojse Rašína a napsal knihu Sláva strojů a měst. A dnešnímu hostovi Jaroslavu Duškovi herci jí přinesl nějaký divák, je to tak? Ano, před lety. A říkal, tohle si, pane Dušku, musíte přečíst. Ne, on řekl, tohle by se vám mohlo líbit. Uh-huh. Což je lepší varianta. No. Taková nenápadná. A líbilo? No jo, právě, okamžitě. Mě to zaujalo. Protože ta knížka je napsaná v roce, teda vydaná v roce 1929, teďka má 90. výročí, a takže to musel napsat někdy předtím, že jo, 28, 27. No a ono je o takové vizi budoucnosti, kterou tam pronášejí dva američtí inženýři. A ti přijedou s jedním německým redaktorem navštívit českého včelaře. A to mě začalo ohromně bavit, jak ti inženýři američtí debatují, ti pragmatici se snaží nějak jako dohodnout s tím včelařem, protože je zajímá produktivita práce těch včel. Oni by to chtěli, a hlavně taky to, že jako jsou bez toho sexu. A že je to tam jenom na té královně. A jim by se líbilo takový vytvořit nový dělníky, dělníky budoucnosti, kteří by se o ten sex nějak nezajímali. Ale ani, makali. Ani, jistě makali by a měli by jako radost z toho, jak pěkně pracujou. No, takže je to docela vtipná knížka, taková zvláštní vize budoucnosti. Docela mrazivá v něčem, protože... A trefil se v něčem? No ve všem. Fakt? No. V čem třeba? No umělý... Když pomineme dělníky. Umělý oplodnění. Hlavně umělý oplodnění, no. Ovlivňování vlastně jako to, co dneska je téma veliký, že jo, jak to těch genů jako zasahovat, zase už se tam někdo hrabe a chtějí to tak jako zase tu přírodu jako přechytračit a být božtější než Bůh, že jo. To je ten faustovský syndrom nekonečnej, že jo, neustále. Takže Orwell, Zamjatin a Rašín. Rašín překvapil, no. Překvapil diváci, kteří tadyka už viděli ty první, ty generálky a premiéru a ty první reprízy, tak opravdu za mnou chodili a říkali, kolik je tam toho tvýho, že jo. Co je Rašín a co seš ty?
Já říkám, to je všechno Rašín. Kompletně to napsal on, opravdu. A oni tomu nechtěli věřit, že to napsal před těma lety takový jako zvláštní úvahy. On ve 20. letech píše, že města smrdějí, že jsou bezútěšný, že jsou plný aut, že ulice jsou přeplněný autama, že se tam nedá žít. To by kouká. Prostě ve 20. letech minulého století píše tohleto. Píše o tom, že práci je třeba atomizovati a kdo ji dokáže elektronizovati, ten se zaslouží o lidstvo. Jo, tohle to tam okamžitě je. A je tam hlavně ta vize toho umělého oplňování. No. Bavte nás! Bavte nás! Volají obyvatelé ulic. Bavte nás, nebo zešílíme hrůzou z naší samoty. Dáme vám vše, co máme, ale bavte nás! Dejte nám iluzi zdraví a iluzi krásy a iluzi souzvuku. Dejte nám papírové kulisy a plátna. Dejte nám alkohol a nikotin. Zapte v nás vědomí, že jsou pole a lesy. Zapte v nás myšlenku, že je Bůh. Takže mi chcete říct, že tohle není Dušek, ale Rašín. Tohle je Rašín. Úplně slovo od slova. Přesně prostě tak, jak to je. Je to v té knize, tu knihu lze sehnat a čistý. I když vyšla jenom ve 3000 tedy výtiscích, on to vydal nákladem vlastním, protože on nebyl úspěšný spisovatel jak v té době. Nebo zvláštní myslitel, chlapík překládal z latiny a z řečtiny. On řídil nějaký finanční ústav, no, ne? Druhou největší pojišťovnu v naší republice tehdejší. A každý den ve 2 hodiny odjel ze své kanceláře do Polabí na svůj statek, kde měl ty včely a kravičky a prasátka a tam trávil v meditacích tedy čas. Musel to být velmi zvláštní chlapík. Zemřel na Hvaru, on potom emigroval, odjel pryč a v 51. roce umřel v Chorvatsku. Máte ještě včely? Mám včely. Mě právě zajímá, jakou ty včely v tom představení hrajou roli. No tak to stvárňuje Petr Nikl. My to hrajeme 3. Já vím. Já, Petr Nikl a Ondra Smejkal. Ondra Smejkal bzučí, ten dělá ty zvuky včelí, no, hmyzí. Na Smejkala jste zvyklí, to je váš dlouholetý spoluhráč. No a Nikl je mnohem dlouholetější můj spoluhráč. Jo, muž s hlasem větru. Jo, já přece jsem... s Petrem Niklem já se znám ze seminářů Ivana Vyskočila, když nám bylo těch 18 let nebo kolik, tak se známe s Peťou. A dělali jsme spolu operu Laseru v divadle Archa. On dělal scénu, dělali jsme spolu některé improvizace, hráli jsme, on hrál ve Vizitě, taky jsme dělali prostě jasně, pár kousků společně. Tady všechny včely hraje Nikl. On má hmyzí svět na starost, tedy vnější stránku, to kutění, kutání, takové to skuťování, ťukání, ty hmyzí, on má ty zobáčky, ta klepítka, ta různé sosáčky, on tam pořád něco vysosává. No a ten Ondra Smejkal to ozvučuje svými tedy vibračními možnostmi, takže dělá jednak ty hmyzí zvuky a taky zvuky města, všechno možný. A vy hrajete všechny postavy. Já to čtu, já mám knížku, já ji čtu pěkně, já ji přečtu. Takže když se tam vtělujete do včelařovy ženy, tak to není tak, že byste tam byl v těch atributech. No tak mám jenom sukni a mašli na čele, ale jinak nic. V divadle Na Jezerce mělo premiéru představení Sláva strojů a měst podle Jaromíra Rašína. Já nevím, jestli mi to říkal, nebo někde jsem si to přečetla, Jan Hrušínský, principál divadla Na Jezerce, říkal, tak on ten Dušek mi vtrhl do kanceláře a vlastně mi to tam to představení rovnou zahrál, když mi ho nabízel. No tak já jsem mu to četl. Já to jsem děláte pokaždé, když takhle, jako máte nějaký skvělý nápad, že rovnou no tak to tam... to je premiéra asi po 15 letech nějaká, nebo po 13. My se tím pořád hrajeme to samý do kolečka. Takže po těch letech, no tak já mu to tam šel přečíst, jestli by se mu to líbilo, protože jsem si říkal, že třeba řekne, no to je takový divný, je to starý, ten slovosled je trošku takový archaický, že jo, je to náročnější pro diváka to poslouchat. Zajímavý je, že na generálkách byli důchodci. Oni tam chodí dopoledne, že to je levnější a taky proto, že to je dopoledne, tak je to takové bezpečí na ulici, lepší než večer. Takže se tam chodí koukat na ty generálky a nejdřív bylo takový, jako co ti důchodci, jak to asi vezmou. A jenže když tam tak seděli a scházeli se, tak já si říkám, počkej, pro ně by to mohlo být jako film pro pamětníky, vlastně doba, kterou pamatují jejich rodiče a tak. Tak jsme si říkali, jak to asi přijmou. A Petr Nikl tam měl tchýni, 81 letou, ta tam měla kamarádku a ta kamarádka říkala, no je to výborný, ale jsem velice zvědavá, jak to pochopí mladí. Tak se nás to rozesmálo, jako to celý obráceně. A zajímavé je, že pokud někdo jako říká, že to bylo pro něj náročný sledovat ten text, že to je přeci jen toho hodně, tak to říkají mladší lidi. A ty starší ne, oni jsou zvyklí poslouchat. Je to zajímavý, že jsou zřejmě mnohem navyklejší vnímat mluvený slovo a řeč,
než lidi mladšího typu, kteří už chtějí ten jako video, tohle rozbití střihy a hůř se jim vnímá ta souvislá řeč. Já se ještě vrátím k tomu bavte nás, volají no. obyvatelé ulic. Já to tady mám napsáno, nebo zešílíme hrůzou z naší samoty, dáme vám vše, co máme, ale bavte nás, dejte nám iluzi zdraví, krásy a souzvuku. Tohle z dnešní civilizace slyšíte? No tak tahle ta civilizace přece už nedělá nic jiného, než že se snaží ubavit k smrti. Tak ještě je tady pár jedinců, kteří se snaží to nějak ubrzdit, ne? No ubrzdit to nejde, to jako... To nejde, jde to jenom jako projít hladčeji. Brzdit nic nemůžete, to, je, jako by, to by byl takový jaksi nadlidský úkol, chtít zabrzdit vesmír. Ale lze, řekněme, jaksi surfovat. No. To znamená, na té vlně té zábavy se prosurfovat? Ne, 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 na vlně zábavy, na vlně té energie, která prostě provádí tu změnu, že jo, provádí takový to... Co my vnímáme všichni, že jo, to přece vnímáme, počasí je takový nějaký divnější, podnebí se posouvá, magnetický pol země popolejzá někam záhadně, někde v Chile se vynořuje magma blízko pod povrchem a dělá tam anomálie magnetické, že jo, to ti vědci popisují. To není žádný tajemství, to se tak jako sleduje, to se ví. Takže my víme, že se děje nějaká změna, popisují to mudrlanti, že ho končí civilizace, 2 minuty máme do konce, nebo kolik, že ho, na těch hodinách. Je spousta lidí, kteří naopak na tom žijí a jedou na tom jako jezdci apokalypsy, že je to baví vlastně, to je jako... No tak to, možná jo, že to někoho tak jako baví. Nechci jmenovat, ale jako spousta lidí tím žije a říká si, no už aby to tady bylo. Já se vrátím zpátky ke slovu, které jste vyřkla, a to je energie. Energie a divadlo. Mám tady jeden citát, kdy jste mluvil o tom, že diváka nelze balamutit, že je dobré se s ním na energetické úrovni spojit, abyste se díky společnému energetickému poli mohli ocnout v situaci, kterou ještě neznáte. Hmm. Dá se to nějak přiblížit ještě konkrétněji, abych to líp pochopil? To divadlo patrně vzniklo z takového důvodu, že ta společenství lidí, obecenstvo, obec, cítila vždycky potřebu nějakým způsobem se vracet do určitých hlubinných rovin, do hlubinných vibrací našich bytostí. Domorodci a ty přírodní národy to většinou dělají tak, že tančí, bubnují společně, provozují nějaký rituál, ale často je tam jeden nějaký takový jakoby předzpěvák nebo předtanečník nebo něco... Jeden takový nějaký, jeden, dva, kterým to, těžko říct, jako dej jim to líp, nebo jsou k tomu nějak určeni, naladěni. A my už žijeme v té době takový tý úplný jako zvláštní dekadence, kdy se 10 000 lidí kouká na 2 tenisty, kteří se tam teda prohánějí, že jo, ty hrajou. No a ty lidi už, není to už o tom, že by taky hráli ten tenis přitom, nebo že by skákali, hýbali. My jsme dosáhli toho mistrovství, že už jako sedíme, bavte nás a koukáme, že jo. A ty dva tam za nás odehrávají ty energie a my pak o tom můžeme mluvit měsíc, to a fanda ten Djokovic, neuvěřitelný, jak toho Rafu, spláchnul, že jo, ten si neškrt na něj a přitom, jak ten Rafa vypadal teda a tak dále a můžeme si o tom povídat a dokonce jako i často víme, jak to měli zahrát, že jo. Jako, no a v tom divadle? A v tom divadle to je podobný, no prostě na jeviště lezou nějaký lidi, ostatní na ně koukají a buď, když to není jenom to bavte nás, čistě ta zábava, jenom ten únik, když je to o tom, jakoby pojďme se dotknout toho, kdo jsme, protože to slovo Teotihuacán, v Mexiku, jak je, že? Znamená místo, kde se lidé znovu stávají bohy, říká Don Miguel Ruiz. Lidé si připomínají svoji božskou podstatu. A to jsou, divadlo je jeden z momentů, kdy si ji můžeme připomínat. Nemusíme, můžeme to hrát jako atrakci, jako legraci, můžeme udělat takový jako to balamucení, že jo, odvedeme pozornost, a nebo jednou za čas se objevuje Grotovský nebo nějaký Peter Brook a tyhle ty lidi, kteří to divadlo chtějí spíš vrátit do toho momentu, kdy ve vás něco zavibruje a vy si uvědomíte to společný. Společně, co se týká lidí, lidstva, nebo vesmíru, nebo galaxie. A to se může stát právě v té přítomnosti pouze. Nejde to jindy, to nejde nějak jako jinak než ve společném přítomném okamžiku. A to divadlo má tu výhodu, že když se sladějí na té energetické úrovni, účinkující a obecenstvo, tak pak se může stát, že se navzájem tou podporou mohou dostávat do rovin,
kam ten herec sám se nedostane bez těch diváků. Prostě nejde to. Ale ti diváci bez něj taky obtížně. Takže potom se jedná o takový vzájemně výhodné setkání, kde se mohou všichni prolomit do nějakého bezčasí záhadného. A to může být i skrze srandu, jo? To může být skrze smích. To není, že by to muselo být vážný. Ale jde o to, že společně dělají společnou věc, ve společném rytmu něco tam spolu zažívají. No, proto tam nelze balamutit, protože to potom znamená, že je podvádíte a nemůžete dojít do té síly. To pak nejde. Říká Jaroslav Dušek, herec. Děkuji za vysvětlení. Dnes je mým hostem. Máme pro vás zprávy a po nich budeme v rozhovoru pokračovat. Zprávy mě velice zajímají. Ano, to si poslechněte. Já si ráda poslechnu ten komentář, protože já vlastně nevím, jak posloucháte zprávy. Tak teď už se blíží 9:30, potom se vrátíme do rozhovoru s Jaroslavem Duškem. A nebo my se blížíme k 9:30. Všichni se blížíme k 9:30. Co se vlastně k komu blíží? Z těch zpráv už asi si nic nepamatujete. Dám jenom, že budou hlasovat o tom Brexitu, zase o nějakých dodacích. Jo. To jsem tak zachytil. Vnímáte zprávy, nebo vůbec se tomu nevěnujete? No někdy je slyším, že třeba jedu v autě a pustím si rádio a tam třeba jsou zprávy, tak je slyším. A co si o tom myslíte? Většinou nic zvláštního. Mě nejvíc teda baví takový ty pořady, kde mluví třeba ministr s někým. To je dobrý sledovat. Nedávno takový ten ministr, jak se zúčastnil křtu knihy a vysvětloval, že nebyl na křtu knihy, to bylo vynikající. Ale moc inspirativní k nějaké performanci to není. Vrátíme se radši do divadla na Jezerce. Ne, to se tím nemusíme zabývat. Jo, dobře. Vrátíme se do divadla na Jezerce, protože to je fakt vaše premiéra po docela dlouhé době. Ano. Čím to, že ta knížka měla takovou sílu, ta Rašínova, že jste se rozhodl, že prostě do toho půjdete, nebo konstelace byla vhodná, nebo... To ne, to, ale Honza Hrušinský delší dobu říkal, tak co, uděláme něco dalšího, uděláme něco nového. Tam máte pořád Manželské vraždění. Ano, to se taky hraje asi už 13 let, a, nebo 14. No a já jsem tak, občas jsem tak se zamyslel, co by tak šlo udělat, a buď se mi líbila nějaký UNESCO nebo něco, a tak jsem tak přemýšlel. Ale pak se vynořil znovu ten Rašín. Já tím, že jsem začal se zabývat včelama, tak mi to nějak ještě víc začalo bavit, protože to je český včelář. A najednou mě tak blesklo hlavou, co udělat tohleto jako na divadle, tuhletu knížku zvláštní. Já jsem z toho občas četl, že jsem tak jako četl divákům na Kampě, většinou v divadle Kampa. A zajímalo mě, jestli je to sdělný, jestli to lidi vezmou ještě dneska takový text zvláštní. Zjistil jsem, že je to baví, že je to zajímá. A tak postupně krystalizovala ta myšlenka a pak jsem právě Honzovi Hrušinskému říkal, co kdyby se udělalo tohleto. No. Tak jste mu to zahrál. A on byl rád, že teda uděláme nějakou novinku, protože já jinak moc to nestíhám, ty novinky, tím, že hodně hrajeme, tak vlastně není kdy co vyrobit novýho. Ale s Ondrou Smejkalem jsme delší dobu si říkali, že něco uděláme a občas jsme spolu dělali nějaký takový večery. S Petrem Niklem jsme se jako na sebe koukali zase po delší době a Ondra Smejkal s Petrem Niklem dělají spolu takový představení, který mu říkají Líheň, a já jsem taky s nima jedno takové představení udělal v Huti František na Sázavě. No a tak to tak jako postupně spělo k tomu, že takhle spolu něco uděláme a sešli jsme se teda okolo této knížky. Jsou lidé, kteří chrlí své výplody umělecké, jak fabrika. Vypadá to, že vy si dáváte docela dost času. Ale ne, tak to není nějaký takový, že bych si dával nebo nedával čas, ale... Já bych prostě... vás třeba teď chtěla vidět v nějakém filmu a co jsem tak studovala, tak se nic nechystá. Chystá se, jenomže... Jenomže o tom nemůžete mluvit, protože byste mě musel zabít. Jenomže ty scénáře, který mám doma, asi mám obavu, že hrát já nemůžu. A proč ne? Protože trochu těm dílům jako nerozumím. Takže... Je to složitý, když to čtu a přesně nechápu, anebo mi to není příjemný, to, co tam čtu, jako to dílo mi přijde takový zvláštní. Takže se ještě musím sejít s jedním panem režisérem a s jednou paní režisérkou, asi si o tom povídat, abychom si ujasnili, co, jak to jako myslej, protože to zatím, ta díla, která mám na stole, jsou taková jako zvláštně krutě, jak bych to řekl, taková neladná, jo. Taková bolestivá. Mně se úplně nechce to natáčet. No, Pustina a Úsměvy smutných mužů, to taky nebylo nic veselého. No, nebylo to veselého, ale... A bylo to docela bolestivé teda. No jo, ale je tam pod tím nějaká lidská, jakoby, pro mě srozumitelná rovina. Pro mě je to těžký, když scénář je
někde pro mě za hranou běží do nějaký fantazijní roviny, která se dobře čte v knížce, nebo se to dobře čte, ale když máte hrát, rozumíte, já jsem kdysi měl hrát v jednom takovým, nebudu to jmenovat, a tam byla scéna, že jako ten člověk drží za nohy miminko, jo, a že s ním jako lomcuje. No, a já jsem se ptal těch tvůrců, a jak se tohle bude točit? No oni, no, že tam bude miminko a budeme ho tam mít takhle. A já říkám... Pardon, já se omluvím. No ne, fakt. To je brutální. A já jim říkám, ale já to dělat nebudu s nějakým miminkem. No, že bude z kojeňáku. Já říkám, no, no, ale já to nebudu dělat. Prostě já nebudu to dělat, že bych lomcoval miminkem za nohy. Jo, to jsou taky momenty, že číst o to můžu, můžu si to představit. Na divadle to můžu zahrát s nějakým plišákem nebo s nějakou zástupnou věcí, ale v tom filmu, který se bohužel stal naturalistickým, jako vlastně tady Zola by se asi radoval ze všech novodobých filmů, že jo, to je totální naturalismus, tak tam musíte držet za nohy to miminko. A mně se to nechce dělat, jo. A některé tyhle ty věci... V jednom z těch filmů furt nusí nějaký dítě v tašce, který tam jako hnije to dítě a smrdí. A mně se to nechce dělat. Teď už jsem to pochopil. No. Je tady dotaz od Ondřeje. Chtěl bych se pana Duška zeptat, jakým způsobem si léčí rýmu, když žádné léky od roku 91 neužívá. Já rýmu mám rád. Já ji vnímám jako takovou očistu. Většinou se objevuje, když je přetížené střevo. Takže většinou mě ta rýma upozorňuje na to, že trošku jsem hodně jedl. A já teďka, jak byla ta premiéra a po premiéře jsme ještě něco pojídali večer, tak opravdu jsem trochu asi přetížil to své střevo. A rýma to zase odfoukne, tak to můžu krásně vysmrkat. Rýmu není potřeba léčit, rýmu jenom nechte projít. A co jako léčit? Na co léčit rýmu? Jako jak si léčíte modřinu? Léčíte si modřinu? Ta odejde sama, že jo? Když se škrábnu, no, tak se to zahojí, udělá se strup a zmizí to. To já nemusím léčit, tělo to umí. Tělo si poradí s rýmou. Petr, kdyby to bylo možné, Jaroslave, vrátil byste čas a řešil nějaká svoje rozhodnutí jinak? Kdyby to bylo možné, víte, no. Já vůbec takhle nepřemýšlím. Vy přemýšlíte v kategorii tady a teď. Já mám rád ty Indiány. Myšlenka, která vede za roh, tu nesleduju. To se ale člověk musí učit, to nemá od narození. Někdo to má od narození, šťastná bytost nebo Indián, jo? Od narození, vy říkáte, to má každý. Jo, je dobře, tomu odnaučen. Pak je tomu odnaučen. Je to obráceně, ano. Právě. My jsme, jasně, že dítě sleduje jenom to, co se děje. Malý dítě nesleduje myšlenky, které běžejí za roh. To ještě neumí. A my ho postupně naučíme myslet, vtahovat do toho prostoru myšlení a vlastně ten zmatek téhle civilizace je založen na tom, že žijeme v prostoru mysli a ne v přítomnosti, ne v životě. Lidi žijou v konceptech, v představách, že v nějakých, jako někdo je tamhle ten buddhista, někdo mudhista, někdo bude, já nevím kdo, hormon, mormon, prostě něco je, věří tomu, on tomu uvěří, že to je, on uvěří, že je něco jinýho, on zapomene, že je ten život, že je čistě ten průchod tím životem, že jo, ta energie. Místo toho uvěří konceptu mysli a teď ty lidi žijou v těch konceptech a navzájem se o ně hádají, no to je fantastický zmatek, ale původně to dítě to nemá. Jasně, já se omlouvám, dostanu se do té fáze, kdy to dítě to nemá, pak se to přednastaví a pak by člověk, kterému to dojde, třeba rád, chtěl zpátky do toho stavu. Jak se do toho stavu dostat? No právě, že nesledujete myšlenky, které vedou za roh. No, ale oni jsou, každý, kdo má nějaké neovladatelné myšlenky, protože ho něco trápí. Nebo, to je v pořádku, ale vy je nesledujete. Nebo ho někdo trápí, tak prostě, tak si říká, nebudu na to myslet, nebudu ty myšlenky sledovat. Ping, za 5 vteřin už je to tam zas. Hele, je o tom film Čistá duše, je krásný. Beautiful Mind. Tak, jo. A tam to je. On se naučí nesledovat ty svoje halucinace, on se naučí ten než, že jo, genius, matematik. Schizofrenik se naučí, že ty fantomy, který on potom rozpoznává podle toho, že nestárnou, tak jim nevěnuje pozornost. A oni postupně blednou, slábnou, až prostě zmizejí. No, tak tam je krása, když oni si potom jdou pro tu Nobelovu cenu, tak ty fantomové tam stojí, že? No jasně. No tam je přece krásně. Tak nádherně prochází kolem nich s pocitem vítěze. Že? Tam je přece krásný, jak oni mu přijdou oznámit, že je nominován na tu Nobelovu cenu. A on říká tomu svýmu studentovi, vidíte toho člověka taky? A on říká, ano, on, tak prosím, pokračujte. Protože on se už naučí si ověřovat. Teda, jestli to je blud, anebo není. Skvělý film právě o tom, co to je věnovat pozornost fantomům, nebo nevěnovat, jak sílí ty fantomy, pokud jim věnujeme pozornost, jak ty myšlenky se stávají samozřejmými, pak jim věříme jako pravdám. Spousta lidí věří, že zná nějakou pravdu, to je úplně neuvěřitelný. Je tady spousta otázek, tak pojďme na Lukáše. Píše, je poloha mléka a vody a štípání bambusu z pelíšku opravdu vaše improvizace, jak jsem se někde dočetl, nebo to bylo ve scénáři? No to je z Kama Sutry a ve scénáři to nebylo.
Dobrý den, píše Anna Erlbachová. Jak žije pan Dušek v systému, do kterého evidentně nezapadá? No takhle. No nějak normálně, ne? Jsem zde, jsem na očích. Já nevím, třeba jí zajímá, jestli platíte daně, nebo... Jo, platím, no. Jezdíte autobusem, nebo... Jezdím autobusem, vlakem, autem, chodím pěšky, jezdím na kole, všechno úplně normálně. Dobrý den, zdravím pana Duška, píše Libuše. Nic mi v životě nepomáhá víc než dohoda o nevytváření si domněnek. Pokud jste nečetl, doporučuji knihu Máji Lunde Historie včel. Nečetl. Já myslím, že vy jste četl všechno, teď jsem překvapená. Ne, Historie včel jsem nečetl. Tak Lunde neznám. Tak zřejmě to bude něco podnětného. Co bych si měla přečíst já? David Hawkins. David Hawkins? Knihy, které teďka vycházejí. Síla versus moc. Pro ty, kteří neznají, jenom stručná charakteristika. Není možno podat stručnou charakteristiku. Aspoň. Jednodušší je si to přečíst. David Hawkins a vyšla Pravda a nepravda, průchody úrovněmi vědomí, síla versus moc. Jsou to úžasné věci, velmi zajímavé knížky. Chlapík Hawkins taky byl velmi zajímavý muž. Spíš se na to kouknout, teďka to tady nebudu rozvypravovat, to bychom asi do těch 10 už nic jiného neříkali. No už toho moc stejně nestihneme, ale Marie navazuje a píše, navazuji na myšlenku Lucie Výborné, jak nepřemýšlet za roh. Já se snažím, ale fakt se mi to nedaří. Má na to pan Dušek nějaký recept? No nesledovat ty myšlenky, které vedou za roh. To je ten recept. No já vím, ale to se snadno řekne. Já té paní rozumím. Já s tím mám někdy takovou práci. Já ji taky rozumím. To není nesrozumitelný. Ale jde jenom o to prostě sledovat, jestli myšlenka vede za roh, nebo nevede za roh. No, to je celý. Dobře. Já jsem to teda pochopila, ale doufám, že to pochopila i naše posluchačka. Dobrý den, dá se někdy koupit vaše představení 4 dohody a 5. dohoda? Ptá se Honza ze Zlína. Teď vůbec nevím, na co se ptá. Jestli 4 dohody existují i mimo divadlo, jestli se dejí koupit. Teď my hrajeme po celé republice, nebo pořád někde jezdíme. Já vím, ale třeba by to někdo chtěl mít doma. 15 let? Aby si to pořád jako koupit osvěžoval. Si do domu? No, to asi dívat ne. Se na to doma. Domu asi ne. Ale s tím rohem, hele, nedávno při vizitě jsme objevili jednu věc. Proč nikdo nikdy nemůže vidět jednorožce? Protože on je pořád za rohem. Jaká je tam otázka ještě? No, tak jsou tady otázky na boty a... Boty? No, a na ponožky a tam boty, takové věci. Já bych to uzavřela. Já jsem ráda, že došlo k novému představení Sláva strojů a měst. Já jsem taky rád. Máme zkrátku SSM. A tím, co se loučím s dnešním hostem Jaroslavem Duškem. Děkuju za úsměv a ať se vám daří. Taky děkuju, přeju pěkný den. Lucie Výborná. A Petr Vachler má dneska narozeniny, tak všechno nejlepší. Tak všechno nejlepší. A všem, co mají dneska narozeniny, aby jsme vás nediskriminovali. Všem Vachlerům, všem Petrům, všem, kteří se narodili. Ale vlastně ne, i těm, kdo nemají dneska narozeniny, všem všechno nejlepší. Tak jo. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.